Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a dneska se podíváme na 9. z 9 questů pro Noira. Takže jdeme na věc, pokecáme s ním. I'm looking for Norio. Where is he? He brought his brother's ashes to a cemetery. It's in the hills to the south. I'll look for him there. Thank you. Děkuji ti. Trojitý svět. Tohle podle popisku by měl být vlastně poslední quest pro Noira. Je to 780 metrů. Můžu se někam portnout? Nemůžu. Vezmeme si koně. Já jsem si zpátky vzal zbroj vlastně rodu Sakai, takže celkem se mi líbí, takže bych ji chtěl trošku využívat. Navíc tam má vlastně to kylení, že jo. Tak, počkej, koukneme, jestli běžím správným směrem. Tak, už jsme na místě. Enjo's urn. He liked the open air better than the pagoda at Cedar Temple. The Mongol you're looking for, Harcho. Have you found him? He's not far from here. No, nepovídej. Cedar Temple needs your leadership. This comes first. Revenge is not the first duty of a monk. Before I was a monk, I was a brother. Don't do this alone. Let me help. If you wish. Jo. Moc rád ti pomůžu. Where do we find him? Tak, kamo, já tady mám taky asi you're někde sure koně. When I find him, he will pray for a quick death and his cries will go unheard. If the situation were reversed, pomsta nevede k ničemu dobrému. Enjo would forgo revenge. If it were reversed, I'd be dead and the guardian would live. Tsushima would be better off. Go back to see the temple. Let me take care of this. You're not talking me out of it. I don't want you to become like what? You? Like so many others who have been changed by this war. It's far too late for that, my lord. There's a spot down here where you can see the fort. Okay. I put everything you taught me to good use tracking Harsho. What does he look like? Like every other murdering, honorless Mongol dog. You may only get one chance at him. I'll know him when I see him. When you have him in your sights, strike without delay. Dogs, get away from there! Norio! Please, we were just hungry. Spare us, we're leaving. Asi je ne, hele. Norio, they weren't a threat. Maybe, they're definitely not now. They should have known better. On maličko sklouzává k temné straně. And reach Nirvana. Retreat and find hell. What's that from? A prayer Enjo inscribed on this Naginata after he saved Kushi Temple from bandits and became the guardian. He suffered more than either of us know. But he held on so he could see you. Do you know what his last words to me were? I was wrong. About what? I'll never know. Harsho's last words will be a howl of pain. We should get some rest, Norio. For tomorrow. You're right, my lord. I'll save my strength for Karcho. Přesně, to přesně udělej. On už je fuč. To není dobrý. Norio. Where is he? Okay, kde je? 150 metrů. Jako mohl bych to tady skočit, ale všichni víme, jak to u mě dopadá. The fort is in flames. What did Norio do? Jo, tamhle už všude mrtvoli. My lord, please help! He's gone mad. Vidím tě. What happened? Norio. At first when I saw him,
I thought my prayers were answered, but... Return to Cedar Temple. I'll handle this. Tyjo, já doufám, že s ním nebudu fajtit nebo něco. Seek refuge in Amida Buddha. Who did this? Norio. He's lost his mind. Vypadá to tak, no. Nemůžu vás zapíchnout? Aby se netrápili. To je další. Já mám tady z toho blbej pocit. You do not have the courage to do it. Burn! Burn for your crimes, butcher! To maličko přepísk. You once told me you would never swing your naginata in hatred. I did what the ghost would do. And now Harsho is gone. I'm not going back to Cedar Temple. Not after this. Where will you go? It doesn't matter. He was still alive when I lit the wood. When he screamed, it filled me with joy. And I would do it again. I'm no longer a monk. You don't get to give up. We all have regrets and broken promises. But this island needs you. The last warrior monk of Cedar Temple. I can't go back to what I was before this. I'm not asking you to go back. I'm asking you to keep your faith and move forward. Thank you, Jin. I'll see you at Cedar Temple. Máme achievement. Dokonči všechny Noirovy příběhy. Jo, ale on hodně jakoby sklouzl. Já jsem se docela bál, že proti němu tady budeme třeba fajtit, jo? Amulet zdraví. OK. Čelenka chaosu. Fajn. Hedvábíčko? Víš, jakože prostě mu úplně hrábne a půjde i po nás, jako co si budem, něco takového už jsme tady viděli, že jo? Tak, ocel, to si vezmu. Aspoň to tady vylútíme. Aspoň takhle, co narychlou vidím. Tak, tohle to si vezmem. No a tady jsou všichni dead. Ale jako musím říct, vykylil to tady pěkně. Zrovna se s nima nemazal. Lněné plátno. Sebral to? Nesebral. Dobrý. Takže tohle to bychom měli. My tady máme rozjetý ještě jeden vedlejší questík. A to je tenhle ten. Takže, já se ho označím. Portneme se. Doběhneme. A... uvidíme, co nás bude čekat. Tak, tady mám Koňoslava. Ono to je 460 metrů, docela mě překvapilo, ale že u tady toho questíku jsme vlastně se vůbec fightů neúčastnili, proto jsem měl strach, že půjdeme potom Noirovi, no. Což bych byl docela nerad. Tak zbývá nám 20 metrů a jsme na místě. Wow, tady to dělalo nějaký vír. OK, všichni dead. What's that over there? Mongol convoy. Wiped out. By who? No jdem to tady prozkoumat. Zničenou mongolskou karavan. All shot in the back. Probably ambushed. Ale že i koně. Tak ještě tu je něco, co přehlížím. Jo,
old Shimura's men? Japanese archers did this. Likely a group. Unless Sensei Ishikawa has been here. Please, excuse me, my lord. It's a bad idea to sneak up on me. I thought you were with a man who killed these Mongols. He was samurai, but older. An archer? Sensei Ishikawa. Where is he? He said he'd come back to my house in a day or two. Why your house? I have food, a fire. Whatever his business was, it seemed urgent. It's possible he picked up Tomoe's trail. Where's your house? Not far, but there's a storm coming, and I need to check my snares first. Then I can take you there. Fine, I'll go with you. What's your name? Matsu, my lord. OK. Takže Ishikawa jde na vlastní pěst. Tak jdeme s ní, kdyby se jí náhodou něco stalo. Nothing more, my lord. He wasn't the friendliest man. Sounds about right. Je to takový starý vručou, no. War brings unlikely people together. It's my chance to ask a really good question. Don't mess it up. What's it like to hold the power of life and death in your hands? In a real fight, when your life is on the line, time slows. You hear everything. Your enemy's breath, the wind in the leaves. Every color and shade is vivid, sharp, alive. That's not the answer I expected. There! One of my snares. Check it quickly. Okay. I don't want to miss Ishikawa. Tak zčekni to tady. Damn. Empty. Have to reset it. You might have more luck hunting. Oh, I could never do that. So awful. Maybe try different bait. My bait never changes. What do you use? The illusion of opportunity. There's your problem. Takhle. That only works on men. This way, my lord. Jako ona do toho nedává fine. It's not easy surviving up here. It's hard everywhere. I fled north when the Mongols came. Alone? My parents died when I was a girl. Been on my own ever since. Your family must be very important. My uncle is Lord Shimura. Wait. You're the one people talk about. The ghost. Jo, to budu já. You're not 10 feet tall with eyes like a demon. As far as teď ne, no. But demons often visit humans in disguise. I know there's no such thing as demons. I hope. Besides, you're much too handsome to be a demon. Oh, děkuji. If I were a demon, I would agree with you. Tak kde máš další tu návnadu? Ajajajaj. Look! You're stealing my catch. Drive them off, my lord. Please. Wait here. Jo, jdu na věc. They're starving. Hey! Please don't hurt us, my lord! That's not yours. We are sorry. It's just a squirrel. We have eaten grass and tree bark for days. Take it and go. Thank you, my lord. You let them escape. We thought dinner. They were starving. And no threat. Doesn't sound like the ghost I've heard about. Not all the stories about me are true. The blizzard is almost on us. How many more traps do you have? Just one. But it's farther away. No tak pojď si máknem, než to přijde. Šup, šup. Jo, ona to nemá. Koně, tak proč jsme šli celou cestu pěšky? Jedem. No one will believe I talked to you. What's it like to be the ghost? It's not easy, but I wouldn't change it. No doubts or regrets. Plenty. But I'll do anything to drive the invaders from our home. Jedem, jedem, jedem.
poslední pás a pak se vracíme k tomu domu. The last trap is just a little farther, my lord. Here we are. Hope we don't go hungry. Jo, něco tam je. Look at this. Dinner. You got something? We might eat like civilized people after all. Nice. What's out there? The mainland. No Mongols, no war. Somewhere I can start over. Say you make it to the mainland. What then? In Kyoto, I'll open a fancy inn. Learn to play the shamisen. Welcome the undying parade of beautiful men and women, while my servants rob them blind. Jako má dobrý podnikatelský plán. Tak jedem. Vetně. Zatímco je moje služebnictvo okrade. Ježišmarja. The weather's getting worse. Stay close. Jo. If I get any closer, we'll have to share a horse. What was that? Never mind. Keep going. Jako nejedeme moc rychle. Dáme si výzvičku. Máme na to úplně ideální brnění. Tak to je první. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Já si myslím, že máme. No wonder they tell stories. Tebe zabiju ještě. Where's your house? Jo, vidím tě. Promiň, já jsem se tady věnoval. Je kůň. No. Tohle to brní, v tom je super, že zabijeme prostě o jednoho víc. Ono se to nezdá, ale ono to je fakt super, no. Tak máš tady pěkný baráče. Let's get inside. You seem too kind to be the ghost. But the way you killed those Mongols... I do what I have to for Tsushima. The truth is, we're both survivors. We have darkness in us. If we didn't, we'd be dead. Sensei Shiko said something similar. But it sounds more natural coming from you, Tomoe. Ishikawa always said, I underestimate my opponents. I don't have an arrow in my back. Nekecej. The Mongols turned against me. After you trained them to slaughter our people. A mistake I tried to fix. But I can't kill all my archers. Not alone. You need me. And the sensei. But we don't need you. I know where they'll attack next. We can ambush them together. You get the victory. I get revenge. I'll talk it over with Sensei Shikawa. Jin, you can stay the night. No, Tomoe, I can't. Nedivím se, bál bych se, že by mě zapíchla nebo něco. To si jako opravdu myslí, že jen tak může měnit strany? Prostě, no nevím. Tak, hele, my si můžeme portnout, navíc tam máme dar.
Takže to bude, počítám zase, myslím si, 100 těch zásob, že nemohl vzpomenout. Ishikawa. Sakai. Sakai. You have news. Something like that. My lord. I spoke with Tomoe. She's hiding in the north. The Mongols turned against her. If you saw her, why is she still alive? Her archers are preparing a massive attack. She wants the three of us to wipe them out. Or she needs both our heads to get back in the Mongols' favor. She could have killed me, sensei, but she didn't. Jo, no, měla hodně šancí. I have never been rewarded for trusting Tomoe. I don't trust her. But we need what she knows. And I believe she needs our help. Then she's a fool. And we finish this. You've given us all hope. Jsem zvědavý, jak tohle to dopadne. Tak, máme další pontík. Něco vylepšíme. Amulet štěstí, jasně. A barva na krátký luk. No počkej, to se ale podívám. To se podívám. Počkej, co mám to? Nekecej. Wow, tak to jsem nevěděl, že to můžu upgradeovat. Krátký luk. Kými máme ty barvy? Máme tuhletu. Okej, mně se asi líbí ta černá, protože to mi dává trošku jako smysl, že zůstaneme skrytý, že jo? Tak, kde pak on je? Kam zmihnul? Ishikawa, kam jsi zdrhl? Chystá se bouře. Nesmím je zklamat. Ale nevím, kam zmihnul. Já jsem čekal, že půjdeme na ní. Nestalo se tak. Nevadí. Hele, zaběhneme tady ke zbrojíři. Koukneme, co můžeme vylepšit. Oh, já se omlouvám, paní. Tak, je tady něco zajímavého. Podcestný. Hele, tohle to vylepšovat nebudeme. Necháme být. A mám tady ještě něco, co bych mohl aktuálně, jo, ty kožešinky. Ten lovce kožešin. A ten je kde? Já si to nepamatuju, já vždycky je hledám. Takhle nevím. Nevím. Nevadí. Spustíme ten hlavní questíček. Půjdeme na ně. Já to ještě jednou takhle prohlídnu, jestli... No, nevidím jí tady. Tak já nevím. Tak hoši tady cvičej, to je pěkný. It's good to have some extra hands around here. Tak povídej. Are the others ready to follow wherever you lead? The sensei told them you're the only person on Tsushima who can kill the Khan. I can't do it alone, or without a plan of attack. We know he's at Port Izmi, surrounded by an army. We need to know the weakness in their defense, how to get past them, and where to find the Khan. Sounds like we need a hawk's view of the place. I know where we can get one. We'll have cover of darkness if we leave now. Okay. Když tak, poprosím, napište mi do komentářů, jak daleko jsme od konce hry. To je, říkám, jak jedu poprvé, tak vůbec nevím, kde se aktuálně nacházíme. Chystá se bouře. Tak, kde my teď jsme, jo? Tady.
Naplánuj útok na Chánovu pevnost. OK. Tak, připlej se k majáku, nevyvolej poplach. No dobrý, to asi zvládneme. Já možná udělám jednu věc, já si přeměním brnění. Mohl bych... Asi ducha, že jo? Duchová zbroj 40, tadleta má... Dáme si duchovou zbroj. Duchovou zbroj změníme si... Masku, čelenka ducha bude asi fajn, bych řekl. A změníme si tady to na té hubě. Duchová maska, prostě ať máme komplet outfit. Dobré, jdeme na věc. Hlavně nesmíme vyvolat poplach, a to si musím dát sakra bacha. Bylo to nutné. Dáme chodějí dva. Ten kouká kam? Je. Sakra. Necháme ho projít a pak ho killnu. Nebo taky ne. Víš co, já nevím, kudy bude lepší tam jít, takže radši je takhle vyčistíme i tady ty vzdálenější. Jo, tady to vypadá jako dobrá cesta. Řetězová by šla dolů. Tamhle. OK. Chci tě killnout. Jo, to vyvolá poplach. To mi označilo, jakože to někdo uslyší. Ježiš. Já jsem se uklikl úplně nechtíc. Dobrý. Dobrý. Mně stačí se dostat dovnitř, jo. Jo, tady dole jsou nějaký ještě. Fajn, tohle to je nebezpečný. Ne, dobrý, neviděl mě. Mně stačí se dostat dovnitř, jo, já je tady nemusím killit. Jakoby všechny, pokud nebudu chtít. Nevyvolat poplach hlavně. I když já bych je tady docela rád vykillil všechny, no, ale... Ale víš jak. Tak co tam furt žduvaníte? Jděte už od sebe, nebo? Víš, tamhle ti dva mi překážej. Nechám je být. Killnu tady to a půjdu asi spodem. Nebo zadem. Tudy to bude lepší. Jej, počkej.
Dobrý, dobrý. Jo, počkej, podržet. What's in all these barrels? Supplies? Flowers. Poison. One barrel holds enough to kill hundreds. The Khan will use this against the mainland. Ty vole, první chemická zbraň. We can't let him leave Tsushima. Your scout port Izumi from the top of the lighthouse. Right behind you. Ty vole, to je plnej maják. Wow, to není dobrý. Look at the waves. They're flat. The kind you see before a storm. That could work to our advantage. For now, I'll leave the lighthouse dark. Make sure the Mongols can't use it when the storm hits. You can relight it once they're gone. Let's get a look at the port. OK. Zčekneme to. The harbor master's estate. The Khan may have taken it for himself. Close to the docks and his fleet. Makes sense. See how the birds are circling? Like they're scared of something on its way. The storm. Preparing to fly inland for shelter. We could place archers there. Force the Mongols to fight uphill? Khotun would send horsemen to outflank us. The Mongols left that area empty. Too open. Can't defend it. But a good place for an ambush. Okay. That ridge has an open sightline to the Mongol fleet. Imagine what we could do to their ships if we had our own watchers. No, vypadá to, že máme plán. Almost ready to sail for our mainland. With ships full of men, explosives, and my poison. If we don't stop him here, Shogunate will fall. The storm is our key to beating him. When it comes, the Khan will have to shelter his fleet in the bay. That's when we strike. Destroy his ships and everything on them. To do this, we'll need Mongol weapons. A simple task for a master thief. We'll need fighters too. A small force could distract the Mongols while I get inside Port Izumi and kill the Khan. It could work. Přesně. Let's get back to Jokaku and prepare. Přesně, zařízneme Khana. Já počítám, že to bude hodně hustý boss fight. Takže bude potřeba se na něj pořádně připravit. Tak, za chvilku máme třetí pontík. Mně se strašně líbí tato zbroj, akorát jediná věc, která mě mrzí, že fakt třeba tu krátkou katanu, nevím jak se jmenuje, nepoužívá třeba tu na zádech, že bychom ji neměli tady u pasů, ale pěkně na zádech, to by bylo tak strašně cool. Ježišmarja, to by se mi strašně líbilo. Tak, hele, to znamená, že nám tady zbývá tady tenhle ten questík. Já se jenom nějak označím. No, jinová cesta. Kontaktovat Lorda Shimuru ohledně útoku. Dobrá. Dobrá. Hele, ještě koukneme na techniky, protože mám tady dva ty pointy a vlastně, no, já to dám do toho koně. Sice to vůbec nevyužívám, ale ať se nám to vyplní. A kolik mám? 500, to je málo na vylepšení, kolik potřebuju. Já si myslím 750, přesně tak, takže 200 něco zásobiček nám chybí, ale to najdeme, myslím si, bez problému. Nicméně, dámy a pánové, já to tady pro dnešek zapíchnu. Máme dárek, doufám, že se vám epizoda líbila. Byla taková volnější, jo, pohodovější, nebylo moc fajtu, ale bohužel to k té hře taky patří, že občas je to takový klidnější. Poprosím, napište mi, jak daleko jsme od konce, protože si myslím, že se to hodně rychle blíží. A že za chvilku s touhletou hrou budeme končit, což je docela škoda. Případně nahoďte like, pokud nemáte, odběr, ať vám neutečou další videa. Můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora.
a mám z toho aspoň nějakou korunu a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!